Tak já vám přeju dobré dopoledne. Už se nám to podařilo všechno seřídit, vyladit. Funguje nejenom prezentace, ale i mikrofon. Tak já vás tady dneska vítám na workshopu s názvem Pohybem do vlastního těla. Jmenuji se Kateřina Macháčová a pohybem se v podstatě zabývám celý svůj život. Akorát se tak jakoby mění úhly pohledu na pohyb. Prožila jsem si určitou fázi svého života, kdy jsem se opravdu zabývala vrcholovým sportem. Pak jsem to přehodila do takové spíš teorie, kdy jsem více jak 15 let zkoumala vlivy pohybu na procesy stárnutí a na kvalitu života ve stáří. A to mě vlastně dovedlo k tomu pohledu na pohyb, který mám teď v současné době, kdy já vlastně na pohyb nahlížím jako na takovou základní a naprosto nezbytnou hygienu pro naše tělo, aby mohlo v dnešní době fungovat a být nám oporou pro to, co chceme dělat, co potřebujeme dělat, aby jsme mohli žít svůj život vlastně naplno. A to tělo vlastně stálo při nás a nebylo nám naopak překážkou. A já se budu snažit, nebo tato přednáška je hlavně o pohybu a o těle a budu se vlastně snažit vám ukázat takový trošičku jiný pohyb na to, jak to naše tělo funguje a jak ho můžeme my ovlivňovat a zase jak zpátky ovlivňuje nás. Ještě bych chtěla, Ještě bych chtěla říct, kdybyste měli v průběhu přednášky jakýkoliv dotaz, tak klidně zvedněte ruku, jak vám dojdu, řeknete mi, já zopakuju, aby jsme to všichni slyšeli, takže mě klidně zastavte, kdybyste špatně rozuměli nebo jsem mluvila příliš rychle, tak dejte vědět, ať z toho všichni máme maximum. Tak, a co to vlastně je ten pojem vlastní tělo, co tím myslím? Tím já myslím to správné, fyziologicky správné nastavení našeho organismu, které je pro naše tělo úplně přirozené a k čemu bylo vlastně nastaveno. Je to v podstatě to dokonalé, to, jak jsme byli stvořeni, když jsme se narodili, nebo v průběhu toho prvního života, jak jsme se hezky vyvinuli. A kdy a jak to vzniká, to naše vlastní tělo? My když se narodíme, tak jsme jak takový nepopsaný list papíru. Musí vzniknout všechny motorické spoje proto, abychom se mohli hýbat, abychom se mohli vzpřímit a postavit a vlastně dělat ty věci, které dneska považujeme za úplně běžné. A tento vývoj neprobíhá náhodně. Ten je v podstatě, můžete si to představit, že je jakoby naprogramovaný. Je to jako kdybyste měli v mozku nahraný software s názvem člověk a to je ten základ, který vlastně vy se naučíte postupně v průběhu toho prvního života. A máme tam vlastně nahraný i takový motorický program, který vlastně stojí za tím, že my jsme schopni se postavit a v podstatě vykročit životu vstříc. Tento program nás vlastně provází prvním rokem života a startuje tam určité pohybové motorické vzorce, které díky kterým vlastně jsme schopni se vůbec postavit, protože miminko by se nepostavilo, nejsou tam ty svaly, není to propojené, vůbec nic není propojeno a všechno se to musí naučit. Takže vznikl obor, který se nazývá vývojová kineziologie, který vlastně popsal základní motorické pohybové vzorce, které my si jako lidé procházíme v tom prvním roce života, které se startují v určitém období našeho života a které vlastně nám umožňují postupně znokonalovat všechny kompetence a dovednosti našeho těla, které nám pak umožní se postavit. Což by nešlo hned, ale jde to přibližně za 12 měsíců. Je to neskutečná práce, neskutečný vývoj a to naše tělo je opravdu dokonalý a funguje v takové úplně krásné souhře a v tom prvním roku života toho zvládneme strašně moc. Těch pohybů je několik, hlídají je pediatři, protože je pro nás, pro náš vlastně celkový psychosociálně motorický vývoj velmi důležité, aby jsme si s nima prošli. My v České republice máme pediatry, kteří vlastně hlídají, aby si děcko prošlo všemi těmito důležitými fázemi, protože to je důležitý nejenom pro ten pohybový projev, ale je to důležitý i pro funkce našeho mozku a pro náš vlastně správný psychosociální vývoj. Takže kdyby třeba například dítě vynechalo motorický vzorec lezení po čtyřech, tak vlastně pediatr zasáhne a navrhne rehabilitaci, která velmi často probíhá třeba
Vojtovou metodou, což je metoda, která vlastně nastartuje ten motorický vzorec, který z nějakého důvodu se nenastartoval automaticky vlastně tím naším mozkem. Ten software ho nenastartoval. A to se může stát. Každý počítač se vám může trošku rozbít a nemusí fungovat úplně dokonale. Když se tohle stane, můžeme zasáhnout hnedka v tom prvním roce života, nastartovat ten program, aby ten náš motorický vývoj probíhal vlastně správně. Protože to je velmi důležitý pro celý zbytek našeho života. Ale my to můžeme nastartovat i později a k tomu se pak i dostanu. Takže to jsou ty základní pohyby, které vlastně stojí za tím naším dokonalým fungováním našeho těla a tím fyziologicky správným nastavením našeho organismu. Já tady ještě zmíním, že schválně jsem uvedla organismus a ne jenom tělo, protože náš organismus je úplně všechno. Je to tělo i duše. Je to propojené, všecko se navzájem ovlivňuje a jedno bez druhého nemůže fungovat. Takže my prací na svý duši, na sobě, můžeme ovlivňovat i naše tělo a na druhou stranu, tím, že pracujeme na sobě, na našem těle, aby fungovalo správně a bylo nám tom správnou oporou, tak my tím vlastně můžeme ovlivňovat i duševní procesy. A to je něco, co jsem objevila víceméně náhodou, když jsem před 6 lety začala vyvíjet tento program Permanento, s kterým vás seznámím úplně na konci. Ale je to prostě propojené, navzájem se to ovlivňuje a vy nemůžete být úplně spokojení uvnitř, pokud vaše tělo nefunguje, pokud se tam necítíte dobře, pokud prostě tam jsou nějaké problémy, disbalance. Tak, vypnul se mi počítač, koukám, tak já ho jenom takhle... No tak. Jo, už to naskočilo. Super. Tak. A teď jenom se ještě vrátím k tomu, jak vlastně jsme se dostali k tomu základnímu, že vlastně jsme se dokázali postavit a vlastně nastavit to tělo v těch základních funkcích. Tak to vlastně vzniká od narození a ten nejdůležitější vývoj probíhá v prvním roce života. A startují se ty určitý programy, které my máme nahrané v mozku. Pokud se nenastartují, můžeme trošičku pomoct. A když se tento vývoj dokončí, tak my se samozřejmě potom dál zdokonalujeme a všechny naše motorické dovednosti a všechny ty kompetence se zdokonalují. Ale zároveň se od tohohle dokonalého a originálního původního nastavení trošičku vzdalujeme. Někdo více, někdo méně, ale všichni vlastně opouštíme to původní dokonalé. A to je vlastně kámen úrazu trochu. Já tady, teda ta technika úplně výborně. Tak. A my vlastně, jak se vzdalujeme, tak dochází k odchylkám od toho originálního dokonalého fungování, které je pro ten náš organismus přirozené a správné. My to známe třeba pod pojmem vlastně disbalance. Vznikají určité odchylky od toho dokonalého nastavení. A ty vznikají proto, že my například se hýbeme moc málo, nebo naopak moc, nebo máme nějakou jednostrannou zátěž. Což vlastně hodně pohybu by nevadilo, pokud bychom si neustále udržovali ten pevný základ, na kterým bychom stavěli. Ale protože my to tak trošičku opouštíme, moc sedíme, nebo děláme jednostranné sporty a vlastně se od toho dokonalého vzdalujeme. A to pak způsobuje v tom těle ty odchylky od toho originálního, ty disbalance, které vlastně nás ruší, které vlastně kazí to dokonalé fungování našeho těla, jsou pro naše tělo náročné a tělo musí s tím pracovat, musí vydávat nějakou energii na to, aby to kompenzovalo. A ono je hrozně chytrý, ono se strašně snaží a chce. Takže vy to dlouho nepoznáte a myslíte si, že je všechno v pořádku, protože prostě to tělo si najde tu cestu kolem. Ale právě to, že si najde tu cestu kolem a vlastně to vyřeší po svým, tak tam vznikají ty odchylky. Takže si vlastně zvyká na něco, nebo naučí vlastně se používat jiné motorické dráhy, ne ty původní, které vznikly v tom prvním roce života, které taky nazýváme reflexivníma, protože ty se startují automaticky, neovládáme to vůlí, ale vlastně jakoby ten pohyb vede okolo. Takže my opouštíme to původní a to dokonalé vlastně slábne, zaostává, protože ať už se to týká čehokoliv, ale hlavně svalů, tak vlastně my pokud je nepoužíváme, tak prostě ochabují. A my se vlastně vzdálíme a už nefungujeme. Pořád můžeme samozřejmě chodit, pořád můžeme fungovat, ale to tělo zatěžujeme, protože prostě ten pohyb řídíme jinak. Jo? Jdeme jakoby okolo.
A to nás samozřejmě strašně moc ovlivňuje. A teď já bych, jsem tam slíbila v programu, že vás zvednu ze židle, tak vás zvednu teďko ze židle, pojďte se postavit. A jenom si něco malinka to vyzkoušíme. V dnešní době je největší problém ten, že často sedíme, hledíme do jednoho místa a je jedno, jestli jsme u počítače, teď jsem to možná tam narušila panu kameramanovi, tak doufám, že si s tím nějak poradí. A sedíme na jednom místě, hledíme do jednoho místa a vlastně naše hlava se dostává do takového jakoby předsunu. Jo? A teď, když se hezky rovně postavíte, krásně se srovnejte, ramena do zádu dolů, jako kdybyste se tady chtěli vytáhnout, takhle vás někdo tahal za vlasy nahoru. Tak, uvědomte si, jak stojíte, uvědomte si, jak vnímáte vaši podložku. A teď jenom předsuňte hlavu dopředu. Ještě kousek. Tak, a cítíte, že se zapnuly nějaké svaly ve vašem těle, že se přesunulo vaše těžiště, že třeba cítíte jinak podložku, že vlastně stojíte více na špičkách. To vaše tělo musí vynakládat nějakou energii jenom proto, že naše hlava se tím způsobem života, který v dnešní době převládá, dostává do takového předsunu o kousíček dopředic. Klidně se posaďte. Já jsem jenom chtěla, abyste vnímali, že musíte pracovat, že musíte vydávat nějakou energii, abyste vlastně kompenzovali tuhle tu odchylku od toho správného držení těla, která může začínat už právě u hlavy. Hlava je velmi těžká a i 1 centimetr dopředu udělá obrovský rozdíl. A vaše tělo pak musí makat, aby vlastně tuhle tu nerovnováhu kompenzovalo. Musí na to vynakládat nějakou energii, kterou byste jinak mohli použít lépe pro sebe. Jo? Tady já vám jenom ukážu. Tak. A já nevím, jestli na to dobře vidíte, ale tohle je správný. Naše hlava váží přibližně 4,5 kg. Když je hezky rovně v tom správném fyziologickém postavení. Pokud se dostane 15 stupňů do předsunu, tak už váží 12 kg. A to je váha, kterou vaše tělo musí kompenzovat. To je navíc, si to spočítejte, 7,5 kg, který vlastně vy musíte neustále nějak řešit. Když je to 30 stupňů, tak je to 18, ale spousta lidí je takhle. To je 27 kg, který vy pořád musíte nějak řešit. To prostě stojí nějaký úsilí, který vás unavuje, který vás ruší, díky kterému vy nemůžete fungovat úplně správně. Tak. Šup. A dobrá zpráva je, že stejně jako my se od toho dokonalého vzdalujeme, tak my se k němu můžeme i vrátit. A teď je důležitý, jestli jste poslouchali ten začátek, jak to vlastně funguje, jak se to startuje, ty pohyby, skrz náš mozek, ty programy, skrz ten program, který máme v sobě nahraný, tak my se vrátíme, můžeme se vrátit vlastně zpátky k sobě, zpátky do toho našeho vlastního těla, který funguje, nebo bylo nastaveno na to, aby fungovalo úplně správně a bylo vám oporou, abyste mohli vlastně žít naplno. A já se tady pak dostanu k principům cvičení Permento, protože z toho to vychází a to cvičení bylo vlastně vytvořeno k tomu, aby vám pomohlo se vrátit k sobě samým, do toho začátku. A teď jak to funguje? Funguje to přesně naopak, než jak to bylo v tom prvním roce života. Tam byly vysílány signály z mozku, které startovaly ty motorické vzorce, které vy jste dělali, abyste se je naučili, osvojili, k tomu vznikaly ty kompetence, jako je svalová síla, mobilita a všechny tyhle ty součásti vlastně pohybu. A vlastně jste se tím posouvali, vlastně tím vývojem. A my, když jsme dospělí, tak my se vlastně můžeme vrátit do toho prvního roku života a my skrz ty pohyby, které jsme uměli, které jsme všichni ovládali, které jsme všichni dělali v tom prvním roce života, tak my, když je v dospělosti zařadíme do svého života, tak my z druhé strany ovlivňujeme vlastně mozek, protože to je propojené a my vlastně oprášíme ty původní motorické dráhy, které stojí za tím správným nastavením našeho organismu. Jo? Rozumíte? Jo? Takže vlastně my se vracíme do prvního roku života k těm pohybům, které jsme prováděli úplně na začátku, aby jsme se dostali tam, kde jsme teď a vlastně z druhé strany aktivujeme ty původní, dříve na počátku reflexivní motorické vzorce, který stojí za tím naším dokonalým nastavením našeho organismu. A takhle vlastně
můžeme úplně krásně opravit naše tělo. Můžeme ho opravit do té doby, pokud tam nevznikly nějaké opravdu chronické už disbalance, které vás ruší natolik, že už není možné, abyste si pomohli sami a skončíte třeba na výměně kyčelního kloubu, ramenního kloubu, kolenního kloubu, musíte na operaci, máte nějaký úraz. Tohle to všechno vzniká proto, že to naše tělo nefunguje dokonale. Takže pokud to nenecháte zajít příliš daleko, tak vy vlastně můžete vašemu tělu umožnit, aby se v podstatě pohybem opravilo. Protože pokud chcete pečovat o své tělo, tak to jediné, co mu potřebujete dát, je prostě pohyb. A je to důležité v dnešní době na to vědomě myslet, protože ten pohyb, právě pohyb, takový ten všeobecný, ne sport, ne, že jdete každý den běhat, nebo každý den jdete do posilovny, nebo děláte cokoliv, ale ten pohyb, ten každodenní, ten, který nás normálně, k čemu jsme vlastně byli stvořeni, to, co nás provázelo každodenním životem, že jsme chodili, že jsme něco sbírali, trhali, věšili prádlo, prostě se pořád hýbali, ale dneska se to všechno přesouvá do online světa a my víceméně více a více sedíme, koukáme do počítače, nakupujeme od počítače, všechno to začíná být automatický, už ani nemusíme zapínat světlo, protože to je všechno na dálkový ovládání. V autech máme zrcátka, všichni jezdíme autem. Ani si to neuvědomujeme, ale postupně ten pohyb z našeho života vytrácí a proto naše tělo je to opravdu destruktivní. Proto dneska musíme vědomě o něj pečovat a vlastně mu pomoci, aby v dnešní době mohlo fungovat a být vám oporou, jinak se prostě rozloží a oporu vám nebude a vy budete řešit jenom problémy. A pokud řešíte bolesti a problémy na vašem těle, tak nemůžete být spokojení ani co se týče vaší duše a vašeho života, protože prostě to nejde. Jo, je to opravdu propojené. Takže vy se vlastně každý den pohyby vrátíte do prvního roku života, do té doby, kdy to tělo fungovalo dokonale, kdy tam nebyly žádné převzaté motorické dráhy, ani žádné převzaté programy, ani žádné očekávání, vlastně tam nebylo ani ego. Takže vy se vracíte k sobě samým. A to je ten princip cvičení permanento, který já vám teďko trošičku představím, abyste si to uměli představit. A protože vy vlastně tím cvičením oprašujete těmi pohyby z prvního roku života, ty původní reflexivní motorické vzorce, tak vy tím vlastně aktivujete ty motorické dráhy. A to není potřeba dělat hodiny denně. Proto na tohle cvičení stačí pár minutek, protože vy chcete stimulovat, aktivovat to původní ve vás, to, co už tam bylo, a vlastně to jakoby oprášit, protože v průběhu života si to můžete představit, jako kdyby to byly koleje, které vedou přímo a byly zaprášený, zanesený. A když vy je oprášíte tím, že to aktivujete tím pohybem, tak vlastně je tak jakoby vyčistíte postupem času. Každý jsme od toho vlastního originálu vzdálený nějak jinak a v jiných oblastech. Takže každý může pak zjistit, že má problémy. Ale tak, výborně. Že vlastně mu něco jde líp, něco jinak. A tím, že vlastně je to takový průřez, takový balík vlastně, průřez toho tím prvním rokem života, tak vlastně se tak každý vlastně sám jenom umožní tomu svému tělu, aby se opravilo tam, kde je potřeba. Jo? A teďkonc, to cvičení se jmenuje permanento, protože prostě toto je potřeba dělat permanentně. Protože my sice můžeme spoustu věcí v našem životě zlepšit, můžeme tam zkusit zařadit více pohybu, ale stejně máme tak trochu jako zúžené možnosti a úplně třeba neeliminujeme sezení v práci. Stejně budete muset někam jezdit autem. Stejně už toho pohybu asi do toho dnešního života nedostanete tolik, kolik by bylo potřeba. Ale proto to vlastně potřebujete nějak kompenzovat, proto potřebujete o to vaše tělo pečovat. Tak a teďko. Těch pohybů, který se vlastně prolínají mým cvičením, je celkem 5. Já tady není čas na to, abych vás seznámila úplně se všemi. A prvním tím pohybem je, jo, já vám to ještě takhle rozkliknu. Tak. Je to 5 pohybů. Prvním tím pohybem je dýchání. Když se narodíme, tak první věc, co miminko udělá, je, že se nadechne. A i když vám to možná tak nepřipadá, tak dýchání. Fyziologicky správné dýchání je vlastně pohyb. Je to ten nejdůležitější pohyb, který v našem životě máme. Je to asi ten nejpodceňovanější pohyb, protože si všichni myslíme, že dýcháme správně, ale bohužel opak je pravdou.
Druhým tím pohybem jsou pohyby hlavou. My musíme propojit hlavu se zbytkem našeho těla. To je velmi důležité a má to obrovské přesahy do dalších oblastí našeho života. A zase pohyby hlavou na první pohled vám možná působí strašně jednoduše a jako něco, co není potřeba se tomu nějak věnovat. Ale zase, když si uvědomíme, kolik času hledíme do jednoho místa, ať už je to monitor, telefon, tablet, tak prostě my už tou hlavou skoro nehýbeme, furt někam spěcháme, takže už se člověk ani nerozhlíží a tady to tuhne, tady se to mění a vlastně se to všichni vyzkoušeli, když jenom ta hlava se mění to postavení, jak to vlastně ovlivňuje zbytek našeho těla. Dalším tím pohybem je přetáčení. Miminko leží na zádech, přetáčí se z bříška na zádička, ze zádiček na bříško. To je velmi důležitý pohyb, který vlastně propojuje celé to naše tělo. Všecko to spojuje dohromady. Dalším pohybem je takzvané houpání. A teď, jestli máte děti nebo znáte děti, někdo z vašich příbuzných má děti, tak když si vzpomenete, že už konečně se byli schopni postavit na čtyři a už jakoby chtěli líst, ale ještě jim to úplně nešlo. Když třeba dneska doma si to vyzkoušíte a postavíte se na čtyři, tak si vlastně uvědomíte, jak je to náročný. A když jenom nadlehčíte pravou nohu, levou ruku, abyste vykročili v tom kontralaterálním vzorci levá ruka, pravá noha, tak zjistíte, jak je to nestabilní poloha, jak to vaše tělo musí neskutečně pracovat. To děcko na to nemá ještě sílu, takže vlastně posiluje takovým houpáním na čtyřech. Jo? A je to velmi zase důležitý pohyb, který posiluje celé vaše tělo a vlastně učí spolupracovat všechny klouby ve vašem těle, aby byste mohli začít líst, protože lezení to je obrovsky důležitý motorický vzorec, který opravdu se hlídá, aby děti co nejdéle lezly. Má to vliv nejenom na fungování našeho těla, na svalovou sílu, hlavně v oblasti zad, ale má to i velmi důležité přesahy na důležité funkce v našem mozku, které souvisí vlastně s úrovní naší kognice, našich kognitivních funkcí. Protože tento pohyb nám propojuje levou a pravou polovinu těla, což automaticky propojuje levou a pravou mozkovou hemisféru. A to je velmi důležité pro naše kognitivní funkce. Jedním příkladem může být třeba čtení. Pokud byste neměli propojenou levou a pravou hemisféru, tak byste mohli sice číst, protože ta jedna polovina vašeho mozku, taková ta logická, ta by vám pomohla rozluštit ty písmenka a ta intuitivní, ale ta stojí za tím, že vy chápete ten obsah, že rozumíte tomu, co čtete. A pokud ty hemisféry nejsou propojeny, tak vy sice čtete, ale nevíte, co čtete. A já učím teď druháčky a problémům se čtením hrozně moc přibývá, protože prostě děti nerozumí tomu, co čtou. A já věřím tomu, že jeden z těch důvodů, samozřejmě, že jich je více, je i to, že děti už mají méně a méně takového toho spontánního pohybu. A ten přirozený vývoj v tom raném věku, řekněme třeba do těch 3 let, neprobíhá tak, jak by měl. Je tam nedostatek spontánního, a to je velmi důležité, že to je spontánní. Takže se tam vlastně nedopropojují ty cesty v mozku, které jsou velmi důležité pro fungování našeho organismu jako celku. A potom vznikají problémy, je čím dál více ADHD, problémům s nepozorností, děti se nedokáží soustředit, děti nerozumí tomu, čemu čtou, nerozumí zadání. A my bychom jim vlastně mohli pomoct skrz ten pohyb, protože ten jim tam může pomoct doplnit to, co se tam prostě nepropojilo v tom raném věku. Tak, lezení, a to už je ten poslední pohyb, který je před tím, než jsme schopni se postavit a vlastně vykročit životu vstříc. I chůze je v podstatě kontralaterální pohyb, kdy já současně zapoju levou nohu a pravou ruku, tím pádem tam dochází zase k podpoře propojování mezi levou a pravou hemisférou, jenomže si uvědomte, jak my chodíme. S rukama v kapsách, s kabelkou na jednu stranu, nedochází tam k té práci horních končetin. Takže vlastně vůbec neužíváme tenhle ten motorický vzorec chůze k tomu, aby vlastně to mělo vliv na to naše tělo, ten, který to má mít, a vlastně my neužíváme ty benefity, které to může mít. Tak, dneska teda je to spolčeno proti mně úplně, tady všechno koukám. Tak, výborně. A máte někdo hodinky? Je půl? Viděla jsem... Super, děkuju. Já totiž úplně nevím, jak moc chci zajít do detailu těch pohybových vzorců dýchání. A protože nemáme úplně tolik času,
tak já to projedu hodně rychle. Jenom vám řeknu krátce o dýchání. Víte, jaký je nejdůležitější sval v našem těle? Já to už viděla jsem. Tak, paní tady řekla bránice. Ano, je to tak. Bránice je velký sval, diskovitej, který odděluje dutinu hrudní od dutiny břišní. Ten sval se hýbe a je to hlavní nádechový sval. Zajišťuje až 70% našeho nádechu. Pokud je ale zaktivován u toho dýchání a u fyziologického správného dýchání je zaktivován. Zase, vybavte si malé miminko, když se narodí a leží, tak se mu krásně vdouvá bříško. Pracuje s každým nádechem, výdechem. To je proto, že s nádechem se nám ta bránice stlačí dolů a tím nám vlastně vyklene to břicho. Pokud ležíte, tak nejsou aktivované břišní svaly, takže se může krásně vyklenout. A bránice je funkčně napojena na hluboké svaly břicha, hluboké svaly zad a svaly pánovního dna. A to je ten balík, kterému říkáme střed našeho těla. Nebo můžete znát termín jádro nebo core. Je to úplně jedno, jaký termín nazvete, ale to je ten střed, kde začíná každý pohyb. A my tenhle ten střed můžeme posilovat správným dýcháním. Každý den se nadechneme, já už si nepamatuju to číslo. Někde jsem to psala v nějaký přednášce nebo a tak, to nevadí. A hrozně moc krát. A když dýcháte správně, tak každým nádechem vy můžete posilovat ty nejdůležitější svaly v našem těle. Co se ještě dál děje, je to, že jak pracuje ta bránice, posilujete ji vlastně dýcháním, jak pracuje bránice, tak tím, že vy vlastně nasajete ten vzduch do spodních laloků plic, tím, že se bránice stáhne dolů, tak vy tím zlepšujete okysličení, protože v těch spodních lalocích plic tam probíhá to nejefektivnější okysličení. A kyslík potřebuje úplně každá buňka vašeho těla. Úplně každá. Tak, dále potom i správným dýcháním můžete ovlivňovat funkci orgánů uložených v dutině břišní, protože ta bránice byla uspůsobena tomu, aby pracovala a aby vám vlastně promasírovávala orgány. Takže vám vlastně rozhýbává střeva, má to vliv vlastně na trávení, na vylučování a v podstatě i na imunitu. Takže pokud my dýcháme tady nahoře, bránice je neaktivovaná, nepracuje, tak ochabuje. A s ní ochabuje celý střed vašeho těla, protože ty svaly jsou na ní napojené. A vy vlastně nevyužíváte tento jednoduchý pohyb, který můžete praktikovat úplně kdekoliv a kdykoliv, k tomu, abyste vlastně posilovali tu nejdůležitější. A pak vlastně vynalézáme složité metody, jak posílit střed našeho těla, ale ten dech je ten nejzákladnější a můžeme to všichni praktikovat. Všichni jsme dýchali správně, všichni se tam můžeme vrátit. Chce to jenom trochu trpělivosti a chce to nějakou jako konzistentní práci, která je na vás. To neudělá nikdo za vás. Nemůžete k doktorovi, vy mě to tady nastartujte, udělejte, abych já dýchal správně. Je to vaše zodpovědnost, vaše tělo. Jo? Tak. A potom dýchání je výborný antistresový mechanismus, protože tím prostě krásně okysličujete, sklidňujete se a vlastně to můžete používat jako takový vlastně určitou formu meditace nebo takového jakoby antistresového cvičení. To je jeden pohyb. A druhý, ke kterému se ještě stihnu dostat, a ty další potom si můžete poslechnout a vyzkoušet zítra na workshopu, který bude v 10:30 v sále 4. Tak, ale já se dostanu ještě k pohybům hlavy, protože teď sedíte a to si všichni budete moct i vyzkoušet. Na začátku jsme si vyzkoušeli, jaký je to pocit, když hlavu předsunete o kousíček dopředu. Celé vaše tělo musí pracovat, zapnou se vlastně svaly, přinese se vám váha dopředu. A vlastně se vám zkazí držení těla, protože se dostáváte dopředu. Vy ho musíte kompenzovat, musíte vynakládat nějakou energii. Když tohle opravíte, dostanete hlavu na správné místo, tak tohle to nemusíte dělat. Tuhle tu energii můžete využít na něco jiného, smysluplnějšího. Tak, takže držení těla nám podporují pohyby hlavy, které nám vlastně u hlavy začíná, ale bohužel často i končí. Tím, že hýbeme hlavou, tak my vlastně zlepšujeme funkci vestibulárního ústrojí. Vestibulární ústroj je vlastně rovnovážné ústrojí, které je uložené ve středním uchu. Je to orgán, který zase potřebuje stimulovat, stejně jako ty svaly. Pokud my s ním nehýbeme, tak nám jakoby ochabuje, usíná. A naše vestibulární ústrojí je důležité nejenom pro rovnováhu, ale i pro takzvanou propriorecepci, pro vnímání našeho těla v prostoru. Jo?
abyste poznali, jestli sedíte, stojíte, jestli jste na pevné podložce, jestli to pod váma hýbe. Jo, vaše tělo v prostoru a v pohybu. Propriorecepce, polohocit, pohybocit. Tělo v pohybu a v prostoru. Tak a já vám tady řeknu takovou zkušenost, kterou jsem úplně nechtěla, ale stala se. Já jsem minulý rok se mi podařilo na kole nabourat do stromu ve velké rychlosti a já jsem si vlastně zlomila vás. Já jsem si zlomila druhý krční obratel, takže jsem měla sešroubovaný krk, tam na začátku jste viděli trošičku ty fotky. Musela jsem na operaci, protože to prostě bylo celý rozčištěný. Ale díky tomu, že já mám pevný svaly kolem krku, protože věřím tomu, že to způsobilo i, že mě vlastně zachránilo moje permanento, protože díky tomu, že já každý den cvičím, tak mám vlastně pevné svaly kolem krku a mně se ta hlava prostě nezvrkla. Kdyby se zvrkla, tak si normálně zlomím vaz a už tady nepovídám, ale mě se nezrkla, takhle se jako srazila, takže ten obratel se tak trochu rozdrtil, takže my ho museli sešroubovat. Ale proč vám to říkám? Protože já jsem na vlastní tělo zažila, jaké to je, když já nemůžu hýbat hlavou. Já jsem nebyla schopná projít dveřma, abych do nich nevrazila ramenem. Nebo bokama jsem vrážila do kuchyně. Vlastně jsem ztratila takovou tu jistotu v pohybu. Já jsem byla jakoby pomalejší, taková nejistější, trošku se mi motala hlava. Prostě to vůbec nebylo optimální. A po půl roce mě vyndali ty šrouby. Já už skoro úplně hýbu hlavou. V podstatě si teďko užívám, jak zase rozhýbávám tu hlavu, jak se to vestibulární ústroví znovu aktivuje, tak jak vlastně ten se život zesnadňuje. Jak já zase vnímám svoje tělo, jak snadněji se mně funguje. Takže i tohle je další přesah do dalších oblastí života, že pokud vy jste někde takový jakoby zatuhlý, něco prostě nefunguje, tak vy prostě nemůžete fungovat dobře. A problém je, že si na to ale strašně rychle zvyknete. Že já už jsem si říkala, i když jsem měla ten krk ještě sešroubovaný, tak jsem vlastně byla spokojená, jak vlastně všecko zvládám. Já jsem učila, jezdila jsem autem, otáčela jsem se takhle. Všecko to bylo jakoby náročnější, ale já si to vůbec neuvědomovala. Protože prostě si na to člověk zvykne a funguje v tom špatném nastavení vlastně a hrozně brzo to začne považovat za normu, za něco úplně normálního. A když mě pak ty šrouby vyndaly a já jsem začala zase rozhýbávat svou krční páteř, tak jsem si začala uvědomovat, jak strašně rychle jsem si zvykla na něco, co mě neskutečně limitovalo a jak snaží je ten život, když vlastně máte tu plnou mobilitu. Takže pečovat o vaši krční páteř je velmi důležitý. Tady vám řeknu ještě jednu věc. Když tady nemáte ty svaly, tak nejenom, že nemusíte přežít nějaký pád, ale vaše hlava je poměrně těžká a sedí na vašem těle jen pomocí kloubního spojení několika obratlů. Obratle jsou vlastně klouby, to není jako jedna kost. Takže aby na sobě drželi správně, tak kolem musí být svaly. Když tam ty svaly nebudou, tak ty obratle se budou prostě sesedat a vaše tělo nemůže fungovat správně a hlavně tam budou vznikat problémy, jakože třeba se vám nebude správně dokrvovat mozek, nebo může dojít k výhřezu ploténky v oblasti krční páteře, což není vůbec žádná legrace. Jo, takže je potřeba vlastně tyhle ty svaly udržovat pevné, protože vy potřebujete, ty obratle, vaše krční, potřebují podporu. A úplně stejný mechanismus funguje v oblasti beder. Je to úplně stejný. Zase váš trup, horní polovina těla, drží na kloubním spojení několika obratlů. Zase ty obratle potřebují oporu. Pokud tam nechcete mít destičky operovaný, tak potřebujete tam mít svaly. A ty svaly se tam neudělají jenom proto, že chcete. Ty se tam udělají proto, že je používáte. A k tomu stačí vlastně dýchat pořádně. Protože když pořádně dýcháte, tak vy tam posilujete tím dechem právě ty hluboké svaly, které vám třeba drží bederní páteř v pořádku. A samozřejmě to pak můžete podpořit i dalšími pohyby. A mě už to zase zhaslo. Tak. Takže jsme si řekli zhruba dva pohyby. S tou hlavou ještě souvisí vlastně i s tím vestibulárním aparátem i koordinace a vlastně ta funkčnost a mobilita krční páteře, která vám vlastně drží vaši hlavu na správném místě. Pak následují další tři, ke kterým už se dneska nedostanu, ale k některým se vrátíme zítra na tom workshopu, takže kdybyste tady byli a měli chuť si vlastně poslechnout, jak to je dál a vlastně si to sami vyzkoušet, protože to je workshop v sále 4, kde to je uspůsobeno na cvičení, tak si vemte trošku pohodlné oblečení a můžete klidně dorazit.
A na závěr, tak. Tak. A na závěr už vám jenom představím ten koncept cvičení Permanento. Je to vlastně systém cvičení, který funguje tak trošičku jinak. Je to o vás, je to o vaší zodpovědnosti. Já vám jenom ukážu a naučím jak a vy už si s tím pak pracujete sami. Takže tím hlavním, co je nejdůležitější pro to začít, je workshop, který trvá 3 hodiny, kde se vlastně naučíte těch 5 základních pohybů, který se pak prolínají v různých modifikacích a úrovních náročností všemi sestavami, ale hlavně, co je důležitý, pochopíte ten princip, já už jsem vás teďko trošičku naťukla a trošku jsem vás s tím seznámila, ale pochopíte, jak to funguje. Víte, jak s tím pracovat, naučíte se, jak to uspůsobit sobě a svým potřebám, sami zjistíte, v jakých oblastech jste vzdáleni od toho svého originálu. A vlastně já vás tam naučím pracovat se svým tělem. Je to 3hodinový blok, potom existují lekce, takže vy, pokud máte čas, tak na ně můžete chodit klidně pravidelně, anebo můžete přijít jenom tak jako jednou za měsíc, jednou za půl roku si to zkontrolovat. A to hlavní je na vás. A je to cvičení na doma. Je to 10 minut každý den. Je to jako taková hygiena pro vaše tělo. Tak jako si čistíte zuby, aby se vám neskazily, tak stejně tak v dnešní době potřebujete pečovat o vaše tělo, aby vám bylo tou správnou oporou, abyste vlastně mohli fungovat. Takže to jsou sestavičky od 5 do, dejme tomu, 20 minut, víc to nezabere, který vy si můžete cvičit ráno a večer. A je k tomu mobilní aplikace, která teď probíhá její transfer od jedné firmy vývojářské k druhé a zároveň probíhají práce na jejím zdokonalení. Předtím to bylo jenom na telefonu, teďko se to všecko propojí i s webovou aplikací. Takže já vám teďko říkám, nic si nestahujte. Vydržte, protože během 14 dnů to bude fungovat všecko nově. Vy si to stáhnete do počítače, abyste to měli i větší, všechny ty sestavy. A pak vlastně už si jenom stáhnete aplikaci buď pro iOS nebo pro Android, podle toho, jaký telefon máte. A máte vlastně nástroj na takový každodenní cvičení. A co ještě teď vzniká, taková novinka, která ale až bude na nový rok, tak je vlastně takový online program, který vás vlastně provede těmi začátky. Trvá přesně 21 dní. 21 dní proto, že 21krát musíte něco zopakovat, aby se z něčeho nového stal zvyk. A protože Permanento funguje jenom, když je permanentní, tak vlastně vás tenhle ten program postupně naučí každý den zařadit těch 5 až 10 minutek toho pohybu denně. Ten první týden je takový jakoby vzdělávací, abyste věděli, proč a jak to funguje. A pak už si vlastně zkoušíte různé varianty sestav, abyste zjistili, co vám vyhovuje. A pak jste si mohli vlastně s tím cvičením už pracovat sami. Takže tohle je koncept cvičení Permanento. Kdybyste chtěli ještě takovou jakoby větší ochutnávku, kde byste si to prožili více na vlastní tělo, tak vás zvu na zítřejší workshop, který bude v sále 4 v 10.30. A jinak mám tady takové letáčky, ještě jsou v kabelce, tak kdybyste chtěli si vzít tenhle ten letáček, tak klidně můžete. Je tam telefonní číslo, který je starý, takže tam nevolejte. Nový vám klidně můžu dát, nebo si ho najdete na stránkách, ale je tam můj e-mail, jsou tam stránky. Takže se klidně můžete podívat, můžete si přečíst. Kdybyste měli chuť zavítat na workshop, tak nejbližší je 3. října. Když nepočítám teda zítřek, ale zítra to bude zase jenom 45 minut, takže to bude jenom taková fakt jako ukázka. A to je asi všechno. Jinak vám děkuju za pozornost. Přeju vám, ať si užijete zbytek dnešního nebo třeba i zítřejšího programu a třeba někdy na viděnou. Tak jo, díky. A já tady ještě budu, takže můžete se ptát.